NaTurnaj je systém pro online správu přihlášek na šachové turnaje. V tomto videu bych vám chtěl ukázat jeho základní funkce. Nejprve se na systém podíváme z pohledu organizátora. V testovací verzi je vytváření turnajů umožněno všem uživatelům. V produkční verzi bude zřejmě omezeno jen na vybrané uživatele. Pro správu turnajů slouží stránka Moje turnaje. Formulář pro vytvoření turnaje umožňuje zadat většinu údajů strukturovaně, například název, datum, místo konání, systém hry. Po zadání tempa hry systém sám pozná, jestli se jedná o vážné partie, rapid nebo bleskovky. Toto se následně použije pro zobrazení správných ratingů přihlášených hráčů, například rapid ratingy, pokud se jedná o rapid. K dispozici je i vstupní pole pro nestrukturované informace, podporuje základní formátování, například vyznačení důležitých údajů tučně. Turnaj je možné vytvořit ve formě konceptu, kdy se ihned nezveřejní a můžete zkontrolovat, že se všechny zadané údaje zobrazují správně. Tady vidíme, že právě vytvořený turnaj zatím není na veřejném seznamu. K turnaji je rovněž možné vložit propozice jako PDF soubor. Vhodné propozice jsem neměl k dispozici, tak funkcionalitu ukazuji na hodně vybraném souboru. Ve chvíli, kdy jsme s turnajem spokojení, můžeme ho zveřejnit, čímž umožníme přihlašování potenciálním účastníkům. Vidíme, že nyní je již turnaj na veřejném seznamu. Aby bylo možné vyzkoušet si správu přihlášek, testovací verze dává k dispozici tlačítko Vygenerovat přihlášky, které vytvoří přihlášky pro 10 typických účastníků lokálních turnajů. Každou přihlášku můžeme přijmout nebo naopak zamítnout. Případně můžeme přijmout všechny přihlášky současně. Přijetí účastníci se zobrazují v seznamu hráčů a je možné zobrazit profily hráčů. Nyní se na systém podíváme z pohledu účastníka. Aby bylo možné přihlásit se na turnaj, je potřeba si nejdříve vytvořit účet. To jde naštěstí velmi rychle, stačí zadat e-mailovou adresu a pokud máme registraci u FIDE, systém si umí sám dohledat osobní údaje podle jména nebo identifikačního čísla. Pokud nemáme, můžeme osobní údaje vyplnit. Identifikační číslo v Českém šachovém svazu a oddíl je zatím nutné vyplňovat ručně. Po odeslání formuláře nám systém pošle odkaz pro aktivaci účtu. Když klikneme na odkaz, účet se aktivuje a systém nás rovnou přihlásí, takže se můžeme hned začít hlásit na turnaje. Najdeme si turnaj s otevřenou registrací a klikneme na tlačítko Přihlásit. Tím se odešle přihláška organizátorovi a ve chvíli, kdy organizátor přihlášku schválí nebo zamítne, měla by nám přijít informace e-mailem. Teď se znovu podíváme z pohledu organizátora. Na stránce turnaje se u záložky přihlášky zobrazí příznak s počtem nevyřízených přihlášek. V seznamu se nám zobrazí jméno hráče, jeho identifikační čísla, e-mailová adresa a datum přihlášky. Můžeme si rovněž snadno zobrazit kompletní profil hráče. Pokud je přihláška v pořádku, můžeme ji přijmout. A nyní se nám nový účastník zobrazuje na seznamu hráčů. Přihlášky je možné exportovat ve formátu CSV, který lze otevřít ve většině tabulkových procesorů, například v Excelu. Přihlašování do systému funguje zcela bez nutnosti pamatovat si heslo. Stačí zadat e-mailovou adresu a systém nám pošle přihlašovací odkaz. Případně si můžeme vytvořit přihlašovací klíč, což je moderní a bezpečný způsob přihlašování.
Přístupový klíč se bezpečně uloží na daném zařízení a umožní nám se kdykoliv pohodlně přihlásit bez nutnosti zadávat heslo nebo nechávat si poslat přihlašovací odkaz. Nyní se krátce podíváme, jak aplikace vypadá na mobilu. Uživatelské rozhraní je plně responsivní, takže není problém používat ho i na zařízeních s malým displejem.